třeba na zdi. To je takhle na bok. Můžu přibližovat. A vy s tím počte, no? Ano. Já bych chtěla. To na tom stane, tak? Počte. A to je toho má nejvíc. Tak jim půjč trošku.
něco namalujte, nějak zvířat. Sama. Já zase tak rychle to asi netočím. Já potom. Já jdu po Jurčetu. A já jdu po Zorci. Ale já jdu po Zorci, já se vzpůjdu. Mama, jí pozor. Já mě spadnu. Běžte od toho třeba kousek dál teďka. Budu se natáčit, já to nevím. Jedeš. Můžeš jít k ním blíž třeba. Blízko mu a natočit klávesy a tak.